Je 1. zářijové pondělí a já vás vítám u losování hry Sazka Mobil Šance. Pomalu se nám blíží podzim a Sazka Mobil si proto pro vás připravil létající draky, které získáte na vybraných terminálech Sazky. Budeme je totiž spolu s vámi pouštět, a to hned na 3 velkých drakiádách. Těšit se na vás budeme 27. září ve Velkém Meziříčí. Zamíříme i 3. října do Sychrova a 17. října se uvidíme v Praze. Takového draka, kterého si můžete i vymalovat, samozřejmě můžete získat přímo i na drakiádách, a to u nafukovacích stanů Sazka Mobilu, kde vás přivítá šťastná simka. Připravujeme pro vás soutěže, ale i občerstvení, nebude chybět třeba žlutá cukrová vata nebo žlutá limonáda. To byla pozvánka na drakiádu, já už vás teď ale zvu na losování, protože proto jsme tady dnes, hrajeme o 250 tisíc korun a já doufám, že jste si včas dobili svoje Sazka Mobily a nebo máte šťastný tarif. Ve studiu spolu se mnou jsou jako obvykle i státní dozor a notář, kteří dohlížejí na správnost losování. A v prvním tahu hry Sazka Mobil Šance 7. září padla tato čísla. 926 26. Čísla prvního tahu už známe, pojďme teď vylosovat tah druhý. Jackpot 250 tisíc korun můžete vyhrát i díky šťastnému pěticíslí teď ve druhém tahu a padla tato čísla. 392 29. Máme víc než 6 tisíc výherců v nižších pořadích. Vám gratuluji. Jackpot nám dnes nepadl a příště proto hrajeme o 380 tisíc korun. No a pokud vás zaujala naše pozvánka na drakiádu, sledujte pozorně Facebook Sazka Mobilu, kde se včas dozvíte bližší informace. A já už vám přeji krásný pondělní večer.